To jsou žaby jak do gady. To jsou žaby jak do gady, kurva. To nemá možné, taky věci se tu robí. To aj pyrománek čučí, kurva. Nemá možné, co se tu děje. YouTube pojebaný. Kurva. Žaby jak do gady. Zgada jak gazda. Dzień dobry, pane gazda. Everybody kanjaganda, šokolák. Dobré. O, ryba, gačová. O. A? To je čo? Tam je ryba? Ta gasata, žaba jak do gada, kurva. Zatím čau, ať se vám daří a kada šada, další ryba, ty kokot.